Jdem na to. We not support the use of unprescribed purple or otherwise medication for mental health and warn you to avoid such things in real life. Dobře, to je dobré vědět. Žádné fialové bonbonky. Okay. Takže to je hra proti medbanku bojující. My si uděláme naší postavu. Tohle hodně připomíná podle mě, jo, a to se mi vlastně strašně líbilo, si pamatuju. Disco Elysium. Můžeme být impulzivní nebo kalkuloidní. Čete, impulzivní nebo kalkuloidní, pojďte. Impulzivní jedničky, kalkuloidní dvojky. Já už se vzpomínám, to jsem u toho viděl, já vás zabiju. Kalkuloidní, OK. Budeme mega kalkuloidní. Jo. A budeme introvertní nebo extrovertní. Introvertní jedničky, extrovertní dvojky. Budeme introvertní, to bude skvělá hra. Budeme awkward. Krásný awkward. A budeme senzitivní, anebo budeme indiferentní. Senzitivní jedničky, indiferentní dvojky. Ty vole, tam je cynical, teoreticky, anebo guilt ridden. Takový obraz připomíná nějakou postavu, jo no. Co to znamená? Guilt ridden znamená, že se budeme utápět v tom, že jsme něco posrali a doufáme, že jsme nikomu neudělali nic špatně a toto všechno. Prostě jedeme na takovém světě, kde za všechno můžeme my. Krásný autista, cynický. Hele, máme to. Jste skvělíčete, takže paranoidní, indecisive, calculated, awkward, cynical. Boží. Pojďme. Osm večer. The phonic sound of a century-old clock nudges you back to the present. The still air perfectly complements the image of the old motel room. Ještě budu řešit s kamerou, ale to tady to za chvilku dáme, čete. Continue. Still with me, Mr. Harrow? Dobře, už teď je kamera špatně, tak dáme sem. Jasně. Your presented traits determine your dialogue options. Some options will only be available if you have a certain trait, while others víme, známe. Hrajeme RPGčko poprvé, ale OK. Přikývneme. He smiles and nods back. Mr. Harrow, I'm aware of a slight lack of motivation that you may be experiencing right now. Status effects. Red ribbons on the character. Total lack of motivation. Tady vidíme. Shows the status effect your character currently has. Status effects have a negative impact on your personality and dialogue options. OK. Kalkuloidní introvert už zní divně. Každopádně pěkný večer tobě i všem. Čau, čau, Leone. Jasně, že jo, proto to děláme. Experimentujeme, co všechno hra unese. You would rather stay in bed all day instead of attending this farce they call therapy in the middle of nowhere. And we'll surely be coming back to this condition of yours later during our sessions. Personality. A personality is represented in this part of the screen. It shows your personality axis that you define during character creation as well as the trait that you choose. Select a trait to see what it is and what it does. But for now, I just want you to acknowledge its existence and try to stay aware of it at all times, if possible. Okay. Takže my jsme awkward, sometimes people expect you to say something or do something, so you try. Cringe. Pak máme paranoid, you shouldn't trust them, but keep in mind you shouldn't trust me either. Most of all, you shouldn't trust yourself. To je krásný život. A nebo indecisive, to ještě máme, sbíráme to jak Pokémonky. Well, now let's not make any rash decisions. We should look at it from the other side as well. Okay. Cynical, you are not the problem. The world is short on sincerity, long on self-interested period. Okay. Cool.
Sounds befalls the room. A muffled clink sound from other side on making the moment uncomfortable. Jo. I will try lie. Ne, nemůžu, takže já musím lhát takhle, protože jsem cynický. That's good to hear. Now, in order to keep us focused, I always limit the session length to exactly 1 hour, hence the alarm. However, since this is your first session, I'll allow a few questions, if there's anything. Nemůžeš říct, že jsem v pohodě a pojdeme si všichni po svým? Mr. Hero. Podívá se přímo na mě. You know very well that it is out of the question to dismiss you right at the start. Would be negligence on my part, to say at least. Samozřejmě na to sere. Besides, I'm your therapist now, and when I see a person in need, I cannot ignore that, not professionally, not personally. Okay. I've never let a client down, and I'm not about to start now. Any other questions? Proč to tady musíme dělat? Úplně prostřed ničeho. It may be hard to understand the need for isolation at first, but my methods require complete divergence from the client's regular way of life, as well as temporary distancing from their social groups and circles. Okay. This place is ideal in that regard. However, it's understandable that you need a period of adaptation to both this idea and to your new surroundings. That's also why I haven't asked you to hand over your phone. Yet. But please don't be alarmed. We'll talk about everything in due time. Zatím mi nevzal telefon, to znamená, že mi ho chce vzít? Asi ne. Podívá se na hodiny. All right then. That's it for today. Okay, furt tady někdo dělal You should go and check in at the office. Your room is probably ready by now. Tak jo. Tak jdeme. Tak, next to you is the source of the clinks you heard from inside. A young woman beating up, jasně. Give me my coffee, you jerk! Super. Run dvakrát, jasně. Spit it out already! Tak asi tady taky je na terapii, ne? Who knows, but unlike you, she definitely looks like she needs it. Okay, možná by to měla konzultovat s někým jiným než se šarlatánem, tady panem doktorem. Možná někoho chci jen poslouchat, tak mohl být já, že jo? Jo, já to vlastně jako nemůžu dělat, protože mám lack of motivation, mě se vlastně nechce. Není ta paní psycholožka, to by mohla být, to je dobrý nápad. Come on, you thief! I'll break you open if I have to. Looks uncomfortable. Plastic bottles, some empty, other half empty, partial eaten breakfast, some odd clothes, torn, okay. With the murky pool you catch a glimpse of your own face. Rozšlapeme svůj obraz, čete. Animace je strašně skvělá, se mi strašně líbí. Decades worth of new wrinkles appear and the penetration of a man lost in time becomes even more apparent. The longer you look, the more you see it, the reflection of your inner self. Budeme dělat, že jsme úplně v pohodě a budeme šlapat na svůj vlastní odraz ve vodě. Co to mám? Sucky sock. As you stand still in the middle of the smelly puddle, the liquid slowly sneaks through your left shoe and into your sock while your deflection reverts to a calm normal one. Your left foot is trapped in a clammy prison. It's nauseating dampness mocking your attempts to move and seeping deeper into your very being with every other step you make. To jsem minule neměl podle mě. To je nový. Musím říct, že mě teď 7TV rozesmál, když v připnuté zprávě zaměnil mody za emotikon modí kokoti. Čau Izu.
No, no. Musíte prostě to nepoužívat. Co udělá to auto? It's your car, sad and miserable just like you. Okay. To je docela přísný, ne? Tak, office je tady. Já si pamatuju, že to je docela vtipný. RUE Valley Motel. Our Coral Destiny internet antenna is down? All the attention of the girl behind the counter is occupied by the ongoing phone call. Já tady nemůžu nic udělat, že jo? Jo, continue, No, the repair tech already came yesterday. Said the internet will be up by noon today. Tak, social check. To určitě vyjde. Try to get her attention. To taky minulé nebylo, co nepamatuju. Nebo možná pamatuju. Failure, samozřejmě. It's better to make the first move. She will soon notice you on her own and the phone call and ask if she can help you. That's what receptionists are supposed to do. Když se podíváme, že se koukáme tady do různých věcí. A yes, I have rebooted the na nás sere. After a dozen anxiety-filled seconds, you finally realize she's not about to cut her call short just because you happen to show. Okay. Do hajzlu. Killing time. Time in the game does not progress outside of dialogue, so in order to wait until certain events happen, you need to find a way to kill time. Usually you can do that with various items and interactions around it. To mi přijde mimochodem skvělý, čete. Tady. For example, reading a book, scrolling through your phone, or just chilling in a cozy chair. Takže my teď musíme vymyslet, jak to tady ten čas zabít. Zatím se tady mrkneme ještě. Myslím, že když se hrá to demo, tak se nemohl nějakou možnost zvolit, protože X je to tak, je to tak. A tady jsem třeba taky nebyl. Co to tady je? A lot of random boxes in all shapes and sizes. Some of them are labeled Ben. One says documentation. OK, to je nějaký asi hint zatím jenom. Takže tady pak ještě bude něco dělat. Urgent. Our guests don't have Wi-Fi, the credit card machines are dead, we can't access reservations. Nemůžeme nic dělat, takže možná tady si zkusíme počkat. Listen, I know what I'm talking about. A mrkneme do mobilu, jako vždycky. The phone bleeps to life with a lock screen that is obviously years old. If it wasn't a collection of pixels, it would be must with age and neglect. Tak si zahrajeme nějakou hru. Než přestane volat. Strašně dobrá hudba k tomu. OK. Your mind spins around the absurdity of the game, and while your fingers roam aimlessly across the screen, a group of tiny bow-tie wearing antagonists gather. Jo, furt hrajou tu hru, OK. Všechno to zničím. Čemu to je tady to rozhodnutí? You pressed your finger against the monocled watchman maybe a bit too hard. The tip of your finger slips and you almost drop your phone. You look at the screen after you had almost skipped a beat and see that the whole screen is taken up by bold fat letters saying, aha, temporal disruption. Takže na mobilu se mi něco ukázalo divnýho.
Letters disappear and you notice that the whole screen is frozen. The antagonist gathered around the pile of boxes stand still in their weirdest poses. Někam zkusím zmáčknout. Nic se neděje. Je to něco jiného teďko? Je? A small timer at the edge of the screen is ticking down. And it's gone. The screen comes alive for a split second, the antagonists unfreeze and continue to antagonize the pile of boxes. Není to, že mám nějaký lucidní snění nebo něco takového? And before you get the chance to do anything, the whole phone is covered in black. Out of the blackness, disappointing red letters appear. Protagonist defeated. Okay, zajímavé. Čokorbol. No, I don't want a customer satisfaction survey. I want the internet! Tak jo, tak já ještě zkusím to jenom tak sedět. Patiently. Time is relative. It flies when you are having fun, but lately for you it has been practically standing still. The receptionist is still arguing with the internet service provider and you are getting restless. Hi, yes, Coral Destiny Antenna, RUE Valley Motel. Oh, case number? It's 6AUG27. Tak ještě zkusím si sjet feed, a když tak na to serem. Start scrolling through stale memes, boring news articles, beach photos of ex-acquaintances and poorly targeted sponsored posts. In one picture, a grinning middle-aged stranger is apparently showcasing his newest baby, thanks to a cleverly applied filter. Both of them sport donkey ears. In an overly long and arguably racist video, a non-native speaker is repeatedly making embarrassing linguistic errors. They often turn out to be unintentional double entenders. Hilarity and chills, jasně. Koukám fakt na sračky. Čau, Kasinko. Připomíná staré adventury než RPG. Je to v tom, že tam nemáš vlastně, jako máš tam inventář, ale je to vlastně jako, že nikoho nemlátíš lotrosy. Ono to fakt jakoby k tomu Disco Elysium má blízko, tam taky vlastně moc nemlátíš, ale je to víc jakoby dialogový a kecací a méně v tom slova smyslu, že bys pak někam musel jít a vlastně něco jako killnout třeba nebo přemoci nebo tak. Hody tady máš, ale je to trochu jako bychom třeba si řekli, OK, pojďme hrát nějaký divný setting, třeba time loopu v 90kách. A vlastně jako pak hraješ to RPGčko, že jo, ale není tam takový ten klasický jakoby setting toho, že nějaká parta pak chce přemoct nějakého jako příšeru nebo něco takového, to uznávám vlastně, no. After a while you realize that neither the pictures nor the post are loading correctly. Mám asi blbej telefon, řekneme signál. On bar, but you get the feeling that if it could, it would show half a bar. Seems like all these posts were from some time ago, stashed needlessly in your phone's memory. Unless you hook up to some local Wi-Fi, you won't get much internet here. Time goes by and the girl at the reception desk is still talking. Misheard? No, she said Sunday noon. I wrote it down. Naše večer čete. Sunday or later? That's... No. This is such a waste of time. Finally, the girl hangs up, ending the forever call. Je to tam. Hi, can I help you? I would have hung up earlier if I knew you were waiting for me. You're too quiet. Jasně. Nechtěl jsem vás vyrušit. Oh, that's so sweet of you. Okay, let's get you into your room. Děkuju, to by bylo super, no. So, number 6. That's the last one on the second floor. Everything's ready for you, and... She raises her hand holding a piece of blue and red plastic. This is your key card. Vezmu si to. Děkuju.
You stretch her arm politely, hoping she will hand you the card, but she's completely ignoring your gesture and is excitedly waving it around. Oh, I see you're confused by this. You were expecting an old-fashioned key, weren't you? Well, we've decided to modernize for a number of reasons. Key cards are great. Hele, máme awkward, můžeme to využít. Už to nejde. She nods in response, but then continues as if you haven't said anything. Actually, one reason, to be perfectly honest, the guests just kept on losing their keys. It was exhausting, and my dad didn't like the cost of replacing so many locks. Jsme cynický, takže budeme valit oči, čete, a čekat, než domluví něco, co nás vůbec nezajímá. Probíme si druhý den ráno. After some time, you came back to reality only to find her still talking. How great is that? It makes my life so much easier. She takes a deep breath, planning to continue, but a notification sound from her phone interrupts her. She immediately grabs the phone, smiles, and starts typing a message as if they suddenly forgot she was talking with you. Ty vole, to je mega ADHD. But after a few seconds, she puts the phone down and hands you the key card. Hurrah! So, here's your key card, and I'll need your signature here. Inventory. Items you pick up are presented here. While not in dialogue, you can select them and interact with them. Also, some items will show more information on their icon. For example, availability of internet connection on your phone or battery level. To je cool. To je super. Ale jsme paranoidní, takže se nejdřív přečtem, to je skvělý. Ten dokument, co podepisujeme. They won't get you this way. And don't forget the small print. To je super. Oh, are you a lawyer, perhaps? Nejsem právník. Nejsem. She's right, you are not a lawyer, so who are you kidding? Just sign the damn document and prepare for the unknown consequences. Dobře, tak jo. No. Thank you for your trust, sir. Super. She says with a barely visible smirk. I'm here if you need anything. Enjoy your stay. Papa. Tak jo. Takže tady a simple keycard with RUE VALLEY motel, jasně. A tady, když tak mám tohle, tam můžu kdykoliv začít makat. To je super. Jo. Ukecaná zrska. To teda. No vacancy. Tady je 5. Co to dělá? Dormar with the number 5. Můžu zaklepat. A stocky man in this SFTs opens the door. Yes? Pardon. OK, zatím nic. Ale pak s ním budeme určitě kecat. Tady u sobě. The paint is peeling from the wood of the door. But number 6 is new, shiny and chrome. To otevřeme. Nejdřív zkusíme toto. You press the knob and push the door, half expecting it to work. To jsem dělal i minule, si pamatuju. Otevřeme. Tiny green dot of light shows up near the knob. The door is unlocked. Ale všem tak se vracíš ke kořenům, jo? Tvůj oblíbený žánr hry, co hraješ? No jasně, Daffy. No jasně. To já takhle budu dělat vždycky, jenom jako ono těch RPGček vlastně takhle jako dobrých není tolik, že bych to mohl pořád furt vlastně dávat dokola, no. Ty jsi to asi říkal, ale chápu to správně, že hrajeme jakoby z pohledu hlasu v jeho hlavě. Myslím, že to teprve uvidíme. Já si pamatuju vlastně 2-3 dny a je to vlastně jako, mám pocit teda zatím, Rošej, že je to spíš jakoby nespolehlivý vypravěč, jestli mi rozumíte. Už tady někdo vypravěčuje, ale vlastně jako občas nevíme, jestli nám náhodou nekecá. The armchair looks exactly like the one in Dr. Fink's room.
Sednem si. A já už nechci, asi nechci dělat nic s falem. Už jsme dělali. Vybalíme si. Hundreds of strangers have slept in this bed, leaving behind flakes of dead skin. Still you can wait to jump into the sheets and contribute to the collection. To je cool. Unfortunately, between you and the object of your desire on the folded sheets lies a dusty suitcase. Your suitcase. The smallest one you own. Já s tím teď nemůžu jako nic dělat, takže to jenom dám pryč. Yeah. It's such a chore. But if you don't open it, how will you replace your damp sock with a dry one? The more you prolong it, the worse it will get. If you don't unpack now, it will feel even harder and more pointless to do it later. Jsem opět celý já. Step by step, a simple act of unpacking will become an insurmountable burden, and even thinking about it will make you feel weak and powerless. Do you really want to trudge back down into the deep black pit, accompanied by a squishing sound of your wet sock? Okay, tak jdu na to. There's not much in the suitcase. Spare clothes, a phone charger, a toothbrush, and a couple of other items. You really weren't planning on staying here long. Okay. Chcete čet, abych to takhle četl anglicky? Nebo to mám jako rovnou normálně odklikávat a pak vám třeba říct jenom česky, co si dělal za celou tu dobu? Jenom abych věděl. Já nevím, jak na to koukáte, co vám z toho víc vyhovuje, tak jenom pro jistotku. Well, you better see if they have laundry facilities, sessions, the thing said. Days or weeks, months, even na to měsíce? Hustý. Decisional check. Ne, to mám pěkné. A to je lepší. Pojď! Zatím se na nic nehodil v téhle hře. Tak jo, nemůžeme se rozhodnout ani jako jestli někam dám nabíječku a budu riskovat radiaci. Takže jsem se to úplně celý vystaral skvělý, takže nebudu vyndavat nic z batou. A záchod je tak špinavý, že prostě na sobě nechám hadry a nechám být ten batoh. Dokonce i kartáček jsme vrátili zpátky. Jo, protože jsme zjistili, že voda je tady šedá, bohužel, a nic moc. Pijeme ponožky, už neřešíme. OK, a tím, že si vlastně nerozbalím, tak se budu moct říkat, že to tady bude trvat jenom chviličku. To je autista jak poleno. Je, no. And now that the suitcase has been dealt with, this motel room is officially your home. OK, snad to bude v pohodě. Jak chrápat. OK. Cítím tady prach a je to stará postel, ale jdem do ní. Čau Pepo, čago. A Samíku taky, zdravím vás tady. Hezky. Ty animace mě fakt strašně baví. OK, vrže to, když tam vlezu. Snažím se, aby to tady bylo komfortní, pohodlný, ale ta madrace je příliš měkká. A takhle se dotknu polštáře, tak najednou jsem hrozně unavený. A bych jsem přišel na terapii, kterou nepotřebuju a hrozně mě to fyzicky, mentálně vyšťavilo. A po několika nocích, kdy jsem nemohl spát, tak konečně potřebuju spinkat teďko tady. Tak zkusíme zavřít oči a uvidíme, jestli přijde spánek.
má volá? Kdo? The screen simply reads unknown number. Betrayed by your own phone masking the identity of the mysterious caller. Vezmem, já jsem to myslím nevzal. Hello, sir. Am I speaking with Eugene Harrow? Ježiš, to je nějaká nabídka. Okay. The line crackles heavily as if the man is speaking from the distant past. Kdo to chce vědět? Budeme paranoidní. My name is Percy Rugger, and I'm a senior sales executive at Ulterior Paralegal Exploits Consultancy. We'd like to offer our help regarding your case. My case? Well, if my information is correct, you have recently been unjustly forced to participate in treatment which, in our opinion, may have consequences not aligned with your best interests. What the fuck? Jakože někdo... To je divný. Now, I'm sure you're quite concerned, Mr. Harrow, but don't worry. We're here to help you regain your rights. Takže vy se bavíte o mé psychoterapii tady v RUE Valley? Mr. Harrow, let me be frank with you. I have no idea where this true valley of yours is, but we will work together to put an end to this undue response to your, well, unique situation. Tady je první srovnal. Skutečný introvert nebo autista by měl telefon na vibrace. OK. Vlastně pravda. I mean, we have only known each other for a couple of minutes, and I can already see Ale tam byla možnost, já jsem se strong-willed mohl individual rozhodnout you are. lotrosy. You know what you want, and nothing will stop you from getting it. Okay. So I presume you're ready for the next step in our cooperation? Musím se rozhodnout teď kont. I completely understand what you're trying to say, Mr. Harrow. To make things easier for you, I'll simply write down your general consent here and forward your case to my colleagues in our paralegal department. They'll contact you shortly. Well, Mr. Harrow, it was a colossal pleasure talking with you. Tschüss. Tschüss. Before you have a chance to say anything, the phone line is already dead. But at least now you know you are not the only one who realizes the absurdity of this mandated psychotherapy. Cool. Zkusíme jít chrápat ještě jednou. Okay, as your mind begins to drift, reality fades away. For a precious moment, there is only darkness and silence, but your mind refuses to calm down, and soon your thoughts start chasing each other in circles. Tohle je kůlče, bacha, to si ještě pamatuju malinko. Tady je takovýhle systém, kde vlastně mind mapa memories, které já postupně budu objevovat. This is your mind map. It is a representation of all the memories you have and how they are connected. When a new memory is available, you can recall it by selecting and activating it. Once the memory is activated, it can open dialogue choices in relation to that memory. Takže postupně tady toho budeme dostávat vícero a vícero. To bylo něco schovaného. To je tady ten pán, kterýho jsme objevili. OK. Já jsem včera zjistil, že mám po 5 letech jako SMS upozornění a Halloween tým jako vyzvánění. Hustý. Já mám Nirvánu jako vyzvánění. A StarCrafta 2 jakoby message, jak je to ve StarCraftově 2? Message received nebo něco takového za terany, když tak je tam taková ta hlavní paní, co ti všechno jako říká. Tak to mám já. No, Imperial March ze Star Wars, hustý. The image of the young woman flashes before your mind's eye. She's punching and kicking the old vending machine. Známe, víme, můžeme teď ignorovat. What it is. Do you have nothing to say, nothing to do, just to the bare minimum? OK, s tím můžeme pokázat asi až zítra, hádám. Nic jiného dalšího tady není, takže tyhle ty 3 ještě, OK. Já nám žádné máme vibrace, tak nic. To je vtipný. Jen jsem potom po 5 letech, co byl telefon na vibraci, které zapomněl. To je vtipný. Out of the swirling images, the bushy eyebrows of your new psychotherapist emerge, bouncing up and down as he talks. Reconserving your words or hiding the fact that you just don't have any. What is the letter?
You survived the first session with your psychotherapist, Dr. Gideon Fink. Despite your effort to act normal, it seems he plans to keep you here for some time. Přesně tak, nepodařilo se nám to. From the blur of half-formed memories, an impression and image of the receptionist emerges. You are desperately trying to catch her attention, but she is completely engrossed in the ongoing phone call. To je jak nás srala celou dobu. Takže teď možná zjistíme něco víc. Stardo, moc krát děkuju za rejdíček, koukám, že vás tady hafec. Jak jste se bavili? Hádám, nevím, jestli Stardo dneska se nehrál Ark, že jo? Dneska hrál něco jiného. Volvo, to jsem viděl dokonce 2 streamery, co to hrajou, takže klidně řekněte, co to je. Ať se dozdělám. A Kateřino, ahojky, všechny ostatní samozřejmě taky zdravím. My tady hrajeme taky hru, která vyšla dneska, ale protože já tady na Karpo kanále se většinou, ne vždycky, ale většinou se soustředím na příběhovky a hlavně RPGčka, tak něco hrajeme dneska, z toho RUE VALLEY a nejvíc to asi v angličtině teda, ale nejvíc to asi připomíná podle mě Disco Elysium, pokud znáte. Takže pokud chcete nějaký jako hodně hutnej příběh, který já tady v angličtině občas něco překládám a chat se rozhoduje, kam půjdeme, co budeme dělat a jak se budeme rozhodovat, tak jste tady správně. Jurko, si taky tady zdravím. Čau. A aj taktéž. A mimochodem, kdyby se vám ta hra náhodou líbila a měli byste náladu na nějaký pořádný RPGčkový nášup v podobě tedy té hry, tak mám jeden kód do giveawaye. Za každý 2 suby se dostáváte do točky. Zatím je tam 0 lidí, to znamená zatím je procento pravděpodobnosti, že se tam dostanete 100%. Jasně, a tady jsme se na ní koukali na tu ženušku a snažili jsme se dělat, že koukáme do letáků, zatímco ona volala. A jsme ve snu, že jo? Jo, a já tady vlastně kontempluji nad těma věcma, co jsem dělal. What a pathetic attempt at acting. Or were you a bad actor on purpose, hoping she would take pity on you? OK. To je moje vzpomínka. Tady je poslední, uvidíme. Čau, aji. Vzhledem z Černého lesa, pořád nemám čas jít hledat to UFO z 36, co pak se paří, prosím tě. RUE VALLEY se to jmenuje, je to když tak popisku, aji. You see yourself lying in the bed in your new motel room, holding your phone next to your right ear. Jo, to je ten pán, který nám teďkon volal tady před chvíličkou. To je divný, že o nás ví. Paralegal exploits consultancy taky zní divně. Mě zajímá, jestli to se bude držet ten příběh jako při zemi a bude realistický, anebo jestli to bude úplný úlet. Jako pak fantasmagorie. As your consciousness keeps spinning around, the carousel of recent experiences warps into a single vision, suspended between sleep and waking. Okay. To je to nové Disco Elysium. Není to úplně to nové Disco Elysium, to je ještě něco jiného. Není to od těch samých vývářů, ale je to tomu opravdu hodně podobný. Aj. To nové Disco Elysium od těch vývářů, co dělá disco, tak se teprve ještě dělá. You find yourself staring at the smallest suitcase you own. OK. Co jsme dělali předtím? Půjdeme domů. As you reach for the handle, you notice a toothless gap, as if the suitcase forgot to fully exhale. The fuck? Then the gap widens just a little and something shifts inside. The suitcase jerks. OK, tady děura, tak to nejdřív zatím zavřeme. A Šorevehu děkuju za giftnutý sub introvertovi. Děkuju moc. Ještě jeden sub, za každý 2 suby se dostáváte do točky. Ještě jeden sub a seš viní. Ale samozřejmě nemusíš. A seš viní, to znamená, zatím držím palce. A děkuju moc za darované předplatné Indifferentovi. Hádám, že jsi díval na ty jména, že? Děkuju moc za podporu. Když ho zavřeme, ten kufr. But the suitcase feels too alive with a loud hiss. To je jak z Harryho Pottera. He seems split and Snake's head appears, lidless eyed fixed on yours. Oh, shit. Then more hisses follow and more snakes emerge, liquid as dead and cold as oil. Their bodies twist into knots, ready to spill all over the sweaty sheets. Tak to radši rychle zavřem.
You slam the lid down, the latch snaps shut, silencing the hisses for now. Tak jo, zbavíme se toho, dáme to pod postel. To vždycky řeší problém. Out of sight, out of mind as you descend the stairs. Midday heat pricks your neck with sweat and you think of everything you left inside the suitcase. A nic tam není, je tam jenom nabíječka, dobře. Kartáček, hadry, pak další věci. You enter the reception area, no one's here and even the lights turn off, the air is hostile and heavy. Je tady moc velké vedro. On a desk, a stack of pristine checkout forms sits beside a pen. Perhaps you can just do it yourself. Jo, napíšeme formuláře, jedem do piče. Name, date of birth, length of stay, but a single mischievous drop of ink escapes the pen and begins swelling into a blot, a puddle upon spreading across the form. Tyjo, to není hezký sen tohleto teda. Zkusíme teda, když se nám to rozkapává, ten inkous, tak dáme nový formulář. Ok, on se to prosákne mezi tím, ok. Paper becomes a battleground of stains. Your tongue feels swollen, your throat dry. Píšem. You write all the words in black on a completely black paper and sign it in black. Their fault after all. Did what you could, now it's time to leave and find something to drink. Jdeme do piče. Parking lot shimmers in the heat. Já musím nejdřív dát do mašiny penízky. Ale jsem mohl odparkovat. Ne, já jsem chtěl vodu, jo, ale nepřišla žádná. Tak zkusím ještě jednou. A nic nepřijde. Ještě jednou. Přesně takhle, Mucharone. Slyšíme jenom kov. Mačkání našeho prstu. Třeba to tentokrát už vyjde. Check out. You try to leave this damn motel and all that therapy nonsense behind, but everything kept falling apart. Okay. Tohle je ten šílený batoh. Neboj se, nebyla to reálná vzpomínka. Ale je to část minulosti. More like random neural activity in your brain, synapses sparking from nothing. Okay. Best forget about it. Ale já vím, že to je důležitý. To je hustý, že to vlastně i jako v Disco Elysium, že tady mám pocit, že se hádám, že jo, což je docela cool. A nevím mě učit, čau, vítám tě tady. Could be, but are you strong enough to remember it, brave enough to confront it? Já nemám tu motivaci, takže zatím nemůžu, OK. Sound of a car engine and screeching tires urges you to open your eyes, bringing you back to miserable reality once again. Asi prostě odpočinu. Máme thirsty jsme. Status effects modifiers. Some status effects can have a greater impact on your personality. Thirsty, for example, nudges you just one point toward the impulsive side. Jo, takhle, já jsem zapomněl. Oni mi tyhle věci nejenom, že dávají určitý možnosti v dialozích, ale zároveň mě trošičku vlastně jako mi předělávají ty moje perky. To je taky docela dost dobrý. Takže jsme teď impulzivnější. But some other status effects have a much greater influence. And in some cases drastically change the personality you define in character creation. Hustý. Okay.
Tak jdem najít vodu. Čau, BJ. Ten týpek tolik pije. Nepije, protože mu nikdo v chatu nedává komandy pít. Aj. God damn it. Okay. You hear the man yell from inside his vehicle. Even through the tinted windshield, you can feel his frustration. Come on, start, you piece of shit! Vykřičník, pojď na pivo. OK, takže buď to byl pod vlivem, anebo další pacient pana Finkse a evidentně fakt někam spěchal. Možná spěchal, aby se zabil. Možná se fakt chtěl zabít. A nebudeme o tom přemýšlet. Přesně, jdem najít něco k pití, čete. Doslova jiná lampa a na parkovišti na boří, přesně, lotrosy, přesně. Whisky. Zaťukáme, zeptáme se, jestli nemá vodu. Nic se nestalo, počkej, a když ještě jednou zaťukám. Čekám dlouho, ale nic se neděje, OK. You jump if someone jabbed you in the stomach. Trošku jsme se lekli. For a split second the whole world was exploding, but it was just a thunderclap, the loudest one you ever witnessed. Takže nic neexploduje. Byl cynický, se tady jen tak nic neděje, prostě, dějou se prostě věci, super. Tvoje mysl říká, že to nic není, ale srdce ti pořád buší jako o závod. Okay, nemám jak si vybít ten adrenalin, takže to mě jako užírá zevnitř. Ale stojím tady sám ve skutečnosti a mám si žíznivej uprostřed skoro prázdného parkoviště. Okay. Co tady nevypadlo? Musím se napít. The third machine seems to be decades old, except for a newly installed comical large reddish buttons. Když se mrkneme, co ty červené tlačítka dělají. It reads drinking water for the people of RUE VALLEY free of charge, courtesy of Coral Destiny. No tak na to. Funguje to naštěstí, na rozdíl od našeho snu. Bereme vlašku. Almost frozen plastic feels slippery in your city hand and you can't wait to drain it of your precious fluid. Teď to takhle udělám a ono mi to ukazuje nové věci, co s tím můžu dělat. OK. To je skvělý. Paranoidní. Počkat. Jak to, že je ta voda zadáčo? Vykřičník Red Bull vodka. Think, man, think. You have allowed yourself to be seduced by the promise of that cool, fresh sip. Stop and ask yourself the important question. Who benefits from free water? Why would anyone just give away something of value for nothing? Co když to někdo otrávil? Přesně tak, no ty videj to. To je fakt skvělý, chce paranoidní úplně na druhou. Čete, co byste dali? Jednička je, serem na to, budem pít. Dvojky jsou a radši zůstaneme prostě bez vody. Ano, já to vylejem radši, aby jsme to nechtěli pít, což je úplný úlet. Tohle vyšlo ve full verzi dneska aj. Dneska. Já mám v giveaway jeden klíč, kdybyste to chtěli.
ale už to teda koupit, stojí to 30 Fček, jsem koukal, a myslím si, že to vyšlo před hodinkou. A trojka je fakt vtipná. A co když oni chtějí, abych to nevypil, tu vodu? You are a genius. Čete, jste genius. They carefully designed everything. The button, the label, the bottle, the whole situation to make you think you shouldn't drink it. Ale nejsem si úplně jistý, no. Suddenly, the night sky turns blood red and you feel an infinite scream passing through everything. Unbearable anxiety washes over you. A jdem do piče. But you can run away from the whole sky on fire any better than you can from your own past. OK, tak to prostě přijmem, zavřem oči a jo, to. A vybouchli jsme, čete. Počkat. Your eyelids connect and darkness greets you for a mere second, but as always the carousel of suffering starts spinning immediately. Jak to zastavím, tohle z toho? Můžu už umřít? That's easy, simply stop being you. Počkej, co to je za odpověď? The receptionist says whimsical emerging from the whirlwind. Ne, já jsem doufal v nějakou kurva odpověď. But the receptionist disappears and instead the fire sky begins burning its way through the darkness, cutting several straight narrow slits in your closed eyelids. A já potřebuji ještě víc zmáčknout oči a potřebuji, aby to přestalo. Well then, keep craving, keep clinging, keep suffering. I have no choice. A je zase 8. Still with me, Mr. Harrow? Budeme totiž tady v lupu, miláčci. Ráno jsem si zalil kafe horkým Red Bullem. Po půl hodině jízdy na dálnici jsem si vzpomněl, že jsem doma zapomněl auto. jo, přesně tak. Tak se přestanu soustředit a zkusíme tady koukat na něj. Možná máme fakt problém. Surely there's something pleasant to think of instead of this bushy eyebrow psychotherapist and this lame excuse for therapy. Tak chceme na něco tasty, jedničky, myslet. Na něco interesting, zajímavého, 2. Na něco sexy, 3. A nebo na něco soothing, 4. Takže něco mňamoskoidního, zajímavého, sexy a nebo uklidňujícího. Sex prodává, že jo? Samý 3, mi to jasný. Dobře. But the things only seems to become more real. Okay. Mr. Harrow, can you hear me? Jo, sorry. It's all right. Tak tímhle mě ta hra začíná zajímat, je mi to jasný, It pauses for a moment. Vlastně jako by tam řešíte záhadu, trio elementy, co se vlastně jako děje. Jo, že to je to, co vás to vlastně nejvíc táhne. Fakt se na to musíš ptát. Třeba byste všichni Lotrosy dali jedničky, kdo ví? I'm aware that you may be experiencing this slight lack of motivation right now, and will surely be coming back to this condition of yours. To bych potřeboval dát pryč, abych mohl dělat nové věci tady v tom loopu. Lack of motivation, that's the least of your worries while your mind is filled with this crushing, overwhelming sense of impeding. Wait, did you hear that? Jasně, zase to samý, OK. At all times, if possible. Doctor finishes apparently expecting some sort of answer from you. Já už jsem co říkal. Já jsem vás chvilku nevnímal. Můžete to říct znova? Usměje se. No worries, Mr. Harrow. You seem to have had enough talk for today anyway. Mi to neřekne, jo? OK. Mr. Harrow, you're shaking. Are you feeling Já se klepu?
Well, you endured the whole session stoically so far, but this one moment of anxiety, it could completely ruin your chances of being sent back home anytime soon. Tak já budu hrát, čete, jakože jsem úplně v klidu. To určitě vyjde. Tak to se povedlo úplně omylem. Podívejte. Easy. Na streamu to dělám furt 24 hodin denně. Kecám, ale 6 hodin denně. There is no denying you are upset and the doctor has noticed it already. Best to be honest about it. Asi jo, řeknu mu pravdu, že jsme najednou měli takovou panickou záchvat možná. On přikývne. That's understandable. Sometimes anxiety seems to appear out of nowhere, which can be quite frightening. Okay. But even though the experience is not pleasant at all, you should always keep in mind that it is a completely normal emotion, and as such, it will eventually pass. And may I add, your willingness and strength to identify and communicate your inner state is very commendable. Trying to understand our feelings is always a good idea, and very often a necessary step in the process of getting better. Tak. May I ask, how is your sleep these days? No, dost na hovno, jako I guessed so. Okay. He seems to inspect the dark circles under your eyes. Well then, if you happen to have trouble falling asleep tonight, He opens his hand, revealing a single purple pill lying on his palm. To je to, co nám ta hra říkala, že to v reálu nemáme dělat. Čete. There is no reflection in his glass. Above them is a pair of bushy eyebrows. To je asi jakože trošku a la Matrix, ne? Jakože, ale ne Matrix vlastně. Vezmem si. remember, what I'm giving you is a mild, non-prescription herbal hypnotic drug. Nothing more. Hopefully it'll help you calm down and get some rest tonight. We'll continue tomorrow. Můžu si dát teď? All right then. Now you only need to pick up the key card for your room. And I'll call the receptionist to make sure everything is in order. Sounds good? Ty si musíš zase kartu. Jo, vlastně, protože to je loop, jsem dement, jasně. OK, jdem se sjet. Jestli to teda jde. Nemůžu. I told you to take this pill if you have problems falling asleep later tonight. It will be too weird to swallow it immediately in front of him. Dobře, ta venku. Co tady má? The exit is behind you. That's the bathroom. OK. Můžu se tady... Of course. Já jsem taky myslím dělal. Nice. The book cover is dominated by a stunning red head. Pan Marbricus. Her face elegantly made up, her dress tight, shadows gather all around her, but a gun in her hand shows she's ready for any threat. Dobré sračky čte. Above the woman the title Lilith Undercover. Okay. Toilet literature, ignore it. Toilet literature musí být. Kde bychom byli, čete, bez toilet literature? Tak vidíme sami sebe. Co mi to děje. Okay. Teď řeším, co se mi to zdalo minule, OK. There is something fishy about this mirror. OK. Když se uklidníme, nám to dává Deep Inner Turmoil, plus 20, plus 2 ke Calculate a plus 2 k Sensitive. Už to vidím, to je cool. Hele, it's fine. Good eye. Could be that there is a hidden camera behind the mirror and he's secretly recording his patients. Dost dobrý nápad. Impossible he wouldn't, or would he? Tak to zjistíme. Mrkneme se dovnitř. Tajně otevřeme kabinet. A není tady žádná tajná kamera. Ale pasta. Dobře. A flaška whisky. Mrknem na label. Stoic Armored Warrior, Cycles Conjunct Mustache.
Okay. Numb night, sore mesh, the recipe stays the same. 40% alkoholu. Dáme si whisky. To bude určitě v pohodě. Jsem trošku na sračky. Skvělý. Právě jsem se ožral na záchodě psychologa. Myslím, že fakt tady nepotřebuji vůbec bejt, čete. Že ta postava je v klidu, nemá žádný problém, je v pohodě, jenom si prostě bohužel myslela, a tentokrát to nevyšlo a jinak to vždycky vychází, že prostě v tom zrcadle je kamera, místo kamery tam ale byla flaška whisky, takže vždycky je dobrý být paranoidní, protože když jste paranoidní a není tam to, co jste čekali, tak je tam aspoň chlast a vždycky se můžete s tím trošičku přivožrat, abyste byli méně paranoidní, jo? Takže si vole, jako... Okay. Co mi dělá tipsy? Craving another thing, one impulsive, two extroverted, one indifferent. Já jsem teď extrovertní vlastně, cool. A teď na to bych si mohl dát ten prášek, pojďme. Já jsem paranoidní a to nemůžu dělat, OK. Shit, já potřebuji nebejt paranoidní. Co tady zkoušíte, pejnec? Tady zkoušíte. OK, dobré, tak to nebudeme zatím si dávat. Škoda. Důležité si sugerovat, že nejsi ty, kdo potřebuje psychoušku, ale že on to potřebuje tebe. Jo. Tebe, tak, přesně tak. Jo, jsem trošku na sračky, ale mám se dobře. That's good to hear. See you tomorrow, Mr. Harrow. Musíme využít toho, že jsme ožrali, takže teď tu paní, podle mě můžeme v pohodě oslovit, čete. I'll break you open if I have to. Shit, ještě furt s ní nemůžu mluvit, dobře. Give me my coffee, you jerk! Co je tady? Room number 1 looks like there is nobody. Co je tohle? It's called like a sleeping serpent. Come on, you thief! The text said it'd be up by noon today, but it's 8 p.m. now. Zase tohle, OK. Of course it's urgent. Our guests don't have Wi-Fi, the credit card... Oh, hold on. I have someone on the other line. Hello, reception? Oh, what can I do for you, Dr. Fink? If it's about the Wi-Fi, yes, he's here. In an instant, the realization dawns on you. Because of your anxious behavior at the end of the session, Dr. Finks must have just warned the receptionist of your condition. Ježiš, to je hustý. Já jsem až takhle paranoidní, hustý. Ale my jsme ožrali, takže my na ní mrknem, čete. A nám mrkne zpátky. Okay. Hello? Skoro máme. I'm very sorry. I will have to call you back later. Bye. Jo. Hello, Mr. Harrow. How are you? Are you ready to check in? Okay. Everything is in perfect order. Don't you worry a bit about anything. Jasně, pohodě. You're welcome. Let's get you into your room. Naštěstí nemusím čekat na dlouhý telefonát. Number 6. That's the last one on the second floor. Everything's ready for you. This is your key card. Počkám. Oh, I see you're confused by this. You were expecting an old Well, we decided to modernize for a number of reasons. You must be very tired. Perhaps I'll tell you about it some other time. It's a really interesting story. Okay, že jiná. Here. Tak je právě milá a milá, no, jakoby vnímavá a milá. I'll just need your signature. Dáme tam stick figury, skvělý. All right. Thank you.
She better manage to not to love, apparently not realizing that you have just evaded whichever legal trap they wanted to put you I'm in. here if you need anything. Enjoy your stay. Protože na ní mrknu třeba to nějak vyložila. Třeba jo? Tady nic novýho, jenom zkusím. Pořád nic, OK. Tady. List of rules you can be bothered with right now, OK. Tady můžu sedět a na to serem. Takže jdem dál. Je fajn, že se dokážeš cítit do nakalého stavu. Easy. Break you open if I have to. To neříká, že jsem teď úplně na stračky. Aj. Jsem ještě tady odsaď neodcházel, to jsem taky bych měl zkusit, podle mě pak. Ale zkusíme se z toho pána. A klidně to můžete hrát se mnou, když vás bude něco napadat, co mám dělat, tak klidně řekněte, já se budu, tady mít backseating nevadí, budu se vámi řídit. Tak. Yes. Nic mi neřekne shit. Škoda. Jdeme dovnitř. Dáme si prášek. Jo, tady ale hnusná voda, OK. Jsem zapomínal. Mrknu na sebe. The mirrors splotching make interesting patterns on your face. They conceal a dark circle here, a mole there, a patch of wrinkles. Čete, já mám rakovinu. Jak je paranoidní, to je skvělý. Strašný vlastně, ale vtipný, ale strašný. Nemusel dneska uklízet a ráno startovat okolo 4 ráno, tak si to pivečko snad dám, chápu. Good old Mo after your left eye under been with you as long as you can remember is still možná se zvětšilo. Možná má čete jinou barvu. Možná si to představuju. A nebo možná je už pozdě. Už to nemusím řešit a stejně chcípnu. Okay. A teď ještě nemůžu, to až večer. Dobře. Zase tohle, ty vole, OK. Proč se toho bojím, to tady otevřít? Možná se bojím toho, co najdu vevnitř. Jo, protože jsem měl ten sen vlastně hrozný. Je psatoši ahojky. Co může být vevnitř? Já. Tak já místo toho budu relaxovat, dobře. Sednem si. Začínám být unavený. Budem čumět na ten kufr skurvenej. What a pitiful inert object. Jdem spát. Co jde maximálně torzo, nebo 7 mrtvých mývalů. Ano. Přesně tak. Zase mi dovolá. Kdo pak to je? Ano. To bude ten druhý, co... OK, berem. Za chvilku dojde. Hello, sir. Am I speaking with Eugene Harrow? Ten samej. My name is Percy Rugger, and I'm a senior sales executive at Ulterior Paralegal Exploits Consultancy. We'd like to offer our help regarding your case. Well, Mr. Harrow, to be honest, I don't even have your number. It was randomly selected by the computer.
The privacy of our potential clients is among our core values here at Ulterior Paralegal Exploits Consultancy. Ty I si to can bude zase assure úplně you. nějak jinak. Hustý. Now, if my information is correct, you have recently been unjustly forced to participate in treatment which, in our opinion, may have consequences not aligned with your best interest. Ptám se na to Mr. samý. Harrow, let me be frank with you. I have no idea where this true valley of yours is, but we will work together to put an end to this undue response to your, well, unique situation. I mean, we have only known each other for a couple of minutes, and I can already see what a strong-willed individual you are. To jsem, no. You know what you want, and nothing will stop you Proto from tamhle je getting. ten kufr, který jsem ještě neotevřel. So I presume you're ready for the next step in our cooperation? Ještě chviličku, prosím. I completely understand what you're trying to say, Mr. Harrow. To make... Well, Mr. Harrow... And as your mind begins to drift, reality fades away. Takže zase jsme už ve spánku skoro, jo? A chvilku je to tma a klid. Ale já se sklidnit neumím, OK. Takže teď tady vidím nové věci. For a split second the whole world was exploding, but it was just a thunderclap. Jasně, to byla ta bouřka. Co jsme se lekli. The loudest thunder. A tady máme ten výbuch. No nic se potom nestalo, no, po tom výbuchu. Všechno se to stalo znova, jasně. Jakože proto jsme v tom loopu? Jo, to je ten pán s tím autem. To se stalo do polko. Pozdě do polko, OK. The meaning of what you've just experienced is still hard to grasp. Is this some weird déjà vu? The memory seems so real, and yet these things clearly never happened. Okay. Čau Strásto, čago, čago. Možná jsme se úplně zbláznili, čete. A možná dává smysl, proč jsme u psychouše. Ale co když se to opravdu všechno stalo? A teď máme mind mapu, to si tak ještě pamatuju. A tady to jsou jako intentions. The combination of several specific memories can create an idea. And with enough inspiration or willpower points, you can turn that idea into an intention. Intentions open new dialogue options that will lead you through the journey of completing that intention. Keep in mind that not all that you intend can be successfully achieved. Co když to všechno byla pravda? Teoreticky. Máme tady novou věc. Memory or fantasy. No jasně, jak jsem to všechno tady to... Teď to... Not enough willpower. To get up and find out if these strange memories will play out in reality or if it all is but the fever dream of a lunatic. Takže na to spíš jenom zapomenem? What the fuck? O tom, že tady vůbec jsem, OK. Takže tady prostě na věky zůstaneme v tomhletom křesle. Vybitej telefon skoro. Seconds feel like minutes and minutes like hours. Strašně depresivní. Zkusíme teda znovu zavřít oči. As soon as you close your eyes, the images return again, chasing one another.
Jo, já musím ještě tady něco udělat, takže se musím sjet tou pilulkou, čete. Možná. Tak to je ještě telefon. Zkusíme teda zase tím feedem projet. Určitě jsem to viděl. Same old, same old. Zahrajeme hru. In this game right now, for some reason, it feels unsettling. Ale měl mi to uklidnit. Tak, nemám co dalšího dělat. Jdem slupnout pilulku. Ale to dáme. Na sucho. Hera. Pilulku nemáme, čete, a teď to bude dobrý. Nevím, jak dlouho to bude trvat, než to najede. Ale teď už to bude dobrý. Images return again, each one chasing another. But gradually your thoughts begin to slow down and your consciousness lightens its feverish grip on you. Kedov. Okay. To je numb night. Jakoby, nevím. Jsme, trošku se nám ulevilo díky té pilulce. Jasně, jako lístek ve větru, teď si lítáme. To musel někdo fakt pro mě dělat strašně velké rešerše, jaký to je, když někdo trpí takovýma věcma. To není jen tak tohleto napsat, čete. Okay, máme tam nějakou sparku. It must have broken away from that beautiful bolt of the brightest lightning. Jo! Zase tady všichni vybuchneme. A tohle lack of motivation máme pryč. Super. Inspiration gained 1. Co to je? Inspirations. You can use these inspiration points in the mind map to turn ideas into intentions. To get inspired, you need to explore and experience something new, no matter how insignificant it seems, but unlike real willpower, inspiration is a fickle thing. Once spent, it's gone. OK, takže mi to nutí ta hra tady tou mechanikou. Což je prima, vlastně jako furt dělat úplný blázniviny. A je to jak v Jokerovi, jo. A vlastně zkoušet nový a nový věci a nebát se toho, protože vlastně tady na rozdíl od RPGček běžných, tak je to, jestli to správně chápu, celý založený na tom, tím jak máme ten časový loop, že musím co nejvíc lítat z jedné strany do druhé. To znamená, jeden den si můžeme tady střihnout s tím týpkem totálně paranoidního týpka, druhý den prostě totálně extrovertního blázna, což je super, zároveň jako